Alle. Alle. Nee, die zijn er zo goed. Dat is vast. Ja, dat is dat is het niet. Dění. Pak jsme udělali klid po výstřelu, takže to hodnotíme taky známku 4, slídění taky 4. To slídění bylo slabší, bylo tam hodně povil, takže hodnotím známkou 3. Stopu živé zvěře hodnotím také známkou 3, měl tam dvě možnosti, bylo tam na kusrnčího i na zajíce, ale ta stopa by měla mít alespoň ukázat aspoň těch 200 metrů. Ten fix se nám za malou chvilku vrátil, takže hodnotím taky známkou 3, ale chování pojistřího hodnotím známkou 4. Takže. Problém při tom předání, hodnotíme to na tom chybu, hodnotíme na tom 4. Děkuji.